hlaskou, tak řekni na hlas to kouzlo a pomaličku míř na něho a zvedej tu hůlku nahoru, jo? Pojď, zkuš to. Pomalu, pomalu, pomalu. Pomalu, dolů, dolů, dolů. Dolů, pomaličku dolů. Nesmíš tak rychle. A super, gratuluji. To už musí teda zvládnout úspěšně. Učím, jak se unikou, jo? Ale připej. Honem, spěcháme.